Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Česká jezdecká federace, Farnam, Energis, EquiChannel, Jezdci.cz, Kamír a Strom, distributor techniky John Deere. Vítejte při sledování jezdeckého magazínu EquiTV, který vysíláme v době, kdy se již v Lysé nad Labem koná velký jezdecký festival. Ale o tom až za chvíli, protože nyní vás veme do Trojanovic, kde se uskutečnilo předposlední kolo zimního jezdeckého poháru Spřežení. Nečekaná sněhová nadílka překvapila účastníky závěrečného vozatejského kola halového zimního jezdeckého poháru. Ti se totiž o poslední body do žebříčku před finálovými soutěžemi utkali v Trojanovicích v podhůří Beskyd. Během soboty 14. března se tam sjeli 40 kočárů. Všechny pohárové soutěže byly tradičně vypsané jako dvoukolové, kdy o konečném pořadí rozhoduje součet bodů z obou kol. Nejpočetnější startovní pole čítala soutěž jedno z Přeží. V konkurenci 17 startujících si velmi dobře vedl Ota Bareš. Chyboval pouze v první jízdě. Druhou již zvládl bez zaváhání a tomu přineslo konečné třetí místo. Průběh závodu v podání Karla Nývlta měl opačnou tendenci. První kolo se mu povedlo výborně a ani jednou nezaváhal, ale v druhé jízdě jedna chyba přišla. Celkový výsledek i tak stačil na stříbrnou příčku a 9bodový příděl do žebříčku celého seriálu. Nejvyšší počet pohárových bodů za prvenství připadl Pavlu Drbolhavovi. V každém kol sice zaznamenal po jedné chybě, ale tento jezdec jako jediný dokázal velmi svižným tempem stlačit oba časy pod 100 sekund. Jeho celkové skóre 199,7 bylo ze všech nejlepší a Pavel Drbohlav tak potvrdil svoji pozici v čele bodování poháru v kategorii jedno z Přeží. No tak náročná byla cesta, ale tady se jezdilo skvěle a myslím, že to šlo. Takže jsme spokojení. Jak vám hodně vyhovuje zdejší prostředí? Přeci jenom dnes počasí o poznání horší, než bylo v Hradišku, než bylo samozřejmě i ve Slatiňanech a dlouhá cesta za vámi. No, odjížděli jsme, u nás bylo hezky, ale musíme se s tím vypořádat. No, tak nedalo se nic jiného dělat, než to odjezdit. V Hradišku třetí a šesté místo, ve Slatiňanech první dvě příčky v rámci konečného pořadí. Dnes tedy tady pouze Radan 3. Jasmína je doma, proč? Jasmína trochu kulhá, ale šetříme ji na Lysou. Radan splnil očekávání, náskok 18 vteřin před zbytkem startovního pole je poměrně značný. Jo, tak určitě běháte dobře a mám skvělou přísedící, takže nám to zatím letos jezdí. Konkurence, která se dnes tady sjela, koho byste řadil před soutěží mezi největší konkurenty, největší soupeře? Tak dneska jsem myslel, že by tam mohl být Honza Minelčík a Libor Kurka. No. Přijel po daleké cestě i Ota Bareš, vítěz z Hradíška. Jak on byl pro vás vážným soupeřem? No, Ota Bareš byl taky soupeřem a hlavně ještě Karel Nývl, protože tomu to jezdí teď taky poslední dobou moc dobře. No. Vy jste měl náskok před Karlem Nývltem před dneškem 3 body, dnes se to trošku navýšilo. Jak je to hodně zásadní rozdíl před Lysou, před festivalem? No, zásadní, tak body jsou dobrý, že jsou navíc, ale ta Lysa, tam bude dvojnásobný počet bodů a může se stát cokoliv v tom závodě. V soutěži dvojspřeží figuruje Petr Vlašic ve výsledkové listině hned dvakrát. Zapřahal totiž 2 páry a s oběma se mu velmi dařilo. S koňmi Bubin a Iboja zaznamenal 3. místo. V první jízdě sice přišlo jedno zaváhání, druhá ale už byla čistá a poměrně rychlá. Součtu jen o 0,5 bodu lepší výsledek zaznamenal Václav Coufalík. V celém závodu inkasoval 5 trestných sekund za schození míčku v jedné z překážek a konečné skóre 221,4 mu vyneslo 2. místo společně s 9 body do pohárového žebříčku. Jehož čele se udržel i po tomto závodu. Velmi těsný rozdíl 1 bodu dělil pomyslné stříbro od zlata. Prvenství zaslouženě získal vozataj, který prošel oběma koly jako jediný čistě. Byl jim Petr Vlašic se svým 2. párem a získal tak také maximální příděl 10 bodů do zimního seriálu. Přestože je v průběžném pořadí na 2. místě za Václavem Coufalíkem, 4bodová ztráta v dvojnásobně bodovaném finále nemusí být těžce překonatelná. Všechno tak, jak má být. Je březen, je zima, venku hnusně, to znamená, že připravit jsme se připravili, hala
perfektně, tak jak je, rozjezdí se kočárama, rozjezdí, je to stejný povrch pro všechny, takže zkrátka zadařilo se, nic nám nepadalo, takže je to super. Dnes první kolo v čase okolo 115 sekund, nejrychlejší první kolo bez trestných sekund, bez chyby. Ve druhém kole ještě téměř o více než 10 sekund kratší čas, a to pod tlakem Václava Coufalíka. Jak náročné to bylo zkoncentrovat síly a vydržet nervy na úzdě? Vůbec žádný problém s Vaškem, tak jak už jsem říkal posledně, si dýcháme na záda jeden druhému, to znamená, nedá se nic dělat, a tady jde o to, že protože tady je velmi, jak bych to řekl, přátelské a pohodové zázemí, to znamená, že je tady úplná pohoda, nejsou vůbec žádné nervy, nejsou problémy s ustájením, není problém vůbec s ničím, takže si ty závody takzvaně užíváme. Takže je to úplně super. Václav Coufalík vedl průběžné pořadí před dnešním třetím kolem kočárové části seriálu Jump and Drive Winter Tour, vede i nadále, i když dnes se musel, tak říkajíc, sklonit před Petrem Vlašicem. Každý vyhraje, když má to štěstíčko, já to říkám pořád, jo, prostě ta chybička se mě tam vloudila, tak to bylo tak, jak to je, že, nebo je to tak, jak to je, no, takže, ale jsou spokojené, koně šli velice dobře, jo, škoda toho prvního kola, no. Zmiňoval jste chybičku, co se vlastně stalo, proč přišla? No tak špatný nájezd, prostě neuvědomil jsem si to včas a špatně jsem tam malinko najel, no koně to nevzali tak, jak jsem chtěl. Jak dopadly soutěže jednospřeží a dvojspřeží, to už víme, a na čtyřky se podíváme právě teď. Ze všeho nejdříve ovšem pro vás máme malý kvíz. Sedmička startujících se postavila na start poslední kategorie, často nazývané jako královské kategorie čtyřpřeží. Jedinou ženou v soutěži byla Kateřina Sklenská. Ta se v pohárovém bodování rozhodně nemá za co stydět, drží se totiž na průběžném třetím místě. V Trojanovicích ovšem skončila v mužské konkurenci až sedmá. O příčku lépe se umístil Libor Kurka. Zejména první kolo mu zřejmě nevyšlo podle představ. Mezi překážkami strávil poměrně dlouhý čas a k tomu dvakrát chyboval. Druhá jízda byla o poznání rychlejší, ale i tam se vloudilo schození. Na lepší než šesté místo to tedy nestačilo. Vedoucí jezdec poháru v kategorii dvojspřeží Václav Coufalík zapřahal i čtyřku a nevedl si vůbec špatně. Tempo jeho jízd bylo velmi dobré, ale schoditelný prvek na překážkách padal k zemi až příliš často. Celkem si připsal v obou kolech 20 trestných bodů k dosaženým časům a tak mu ve výsledkové listině patří pátá pozice. Čtvrté místo si vyjel Jaroslav Juráň, který chybami na překážkách nešetřil. Vše ale dohnal velmi dobrými časy. I po přičtení všech trestných bodů za schození bral 7 bodů do hodnocení zimního jezdeckého poháru. Ze středočeských Němčic svážil cestu do Beskyd český reprezentant Josef Rouda. Je zvykem, že rychlosti mezi překážkami se tento jezdec nebojí. Bohužel však došlo ke čtyřem schozením, což na lepší než třetí příčku nestačilo. V pohárovém bodování je Josef Rouda průběžně druhý. Petr Vlašic patří v seriálu Jump and Drive Winter Tour rozhodně k nejaktivnějším vozatajům. Nejenže absolvoval předchozí soutěž s dvěma páry, ale koně také zapřáhl v kategorii čtyřpřeží. Ani on se nevyvaroval poboření překážek, za která inkasoval v součtu 25 bodů. Ale časy byly výborné a zajistili Vlašicovi druhé místo. Po přičtení 9 pohárových bodů tak stále vede průběžné pořadí této kategorie. Bylo to úplně dneska takové hodně na hraně, protože se nám podařilo zbořit jednu překážku a vůbec jsme nevěděli, jak to dopadne. Dnes, řekl bych, téměř domácí prostředí. Je to pro vás výhoda a nebo nevýhoda? Jo, já bych řekl, že výhoda. Je to pohoda, jsme doma, ne jako vyloženě doma, ale tady v areálu Trojanovic, kde je domácí prostředí, kde je vyloženě pohodička a všechno se řeší za pochodu, za pohody. Není problém. Několik desítek hodin do Lise nad Labem, do jízdeckého festivalu. Jak se těší Petr Vlašic? Petr Vlašic se těší moc. Těším se moc a zkrátka velká arena, velká hala, ještě uvidíme, kdo nám tam postaví jaký parkour, ale jako těším se hrozně moc. Stálicí české vozatajské reprezentace je Jiří Nesvačil starší a v Trojanovicích ukázal proč. Stejně jako jeho konkurenti sice také nazbíral poměrně dost bodů za chyby na překážkách, ale jeho časům už nikdo konkurovat nemohl. Jako jediný totiž v podstatě celou trasu dokázal se čtveřicí koní procválat.
Dojel si tedy pro celkové prvenství a plný počet 10 pohárových bodů. Tak bylo to složitě hodně, protože hala není bůh ví jak velká a nároč byla postavena technicky složitě. Konkurence, která se sjela, kdo byl před soutěží vaším největším konkurentem? No tak určitě Josef Hrouda, Petr Lašic. Zase říct, že všichni, že to pole je tak vyrovnaný, že prostě halovky to je taky trochu štěstí, že? Po prvním kole náskok řádově 15-16 vteřin. Vypadalo to jako hodně dobrá výchozí pozice před druhým kolem. Nakonec přece jenom komplikace ve druhém kole. No, tak já si myslím, že trochu nekoncentrovanost a větší rychlost. Nekoncentrovanost koní nebo vaše? No, tak moja, ale i tak jako hodně klouzali v opratě, jak pršilo, tak klouzali v opratě a tak proto nějaké demíček uletěl proto, že? Přeci jenom ve druhém kole těch chyb bylo opoznání víc, především v té maratonské osmičce. Byla tak náročná? Tak ani tak náročná ne, ale oni jsou zvykli hodně vytahovat a prakticky to zhazovalo všechny zadní koně, to zhazovali váhama, že? A bylo by potřeba, když to je na halu, tak muselo být menší ty váhy pro přední koně a úplně jinak to trochu všechno udělaný, že? Dnes zde byl připraven i trošku možná netradiční speciální průjezd 4-5, který také působil především čtyřkám poměrně komplikace, jak jste to viděl vy? A tak to ani ne, tak to je prakticky jako úskok takový na parkouru, cik-cak a zkrátil se koně přední se dají blíž zadním a ono to vyjde. Také dnes pro vás máme diváckou SMS soutěž o ceny. Již tradičně můžete vyhrát koňský šampon Man & Tail. Jehož receptura sice pochází z koňského šamponu, ale určený je především pro lidi. Vítěz navíc od nás obdrží zdarma premium program internetové televize EquiTV na jeden rok, který vám mimo jiné umožní stahovat jednotlivé díly jezdeckého magazínu i dalších publikovaných videí o koních a lidech kolem nich do počítače, tabletu či mobilu. Stačí správně odpovědět na soutěžní otázku, která zní, který jezdec vede průběžné pořadí kategorie 4 přeží zimního jezdeckého poháru. Za A Petr Vlašic nebo za B Jiří Nesvačil starší. Odpovědi posílejte formou SMS ve tvaru Q mezera odpověď, tedy Q mezera A nebo Q mezera B na telefonní číslo 900 11 10 do pondělí 23. března 2015 12 hodin. Cena SMS je 10 korun včetně DPH. Počet SMS jednoho telefonního čísla není omezen. Zmiňované ceny od nás obdrží autoři SMS se správnou odpovědí, které dorazí jako 5., 10. a 20. v pořadí. Pokud si náhodou nejste jisti se správnou odpovědí, která před malou chvílí zazněla, můžete se na tento pořad podívat ještě jednou, buď při některé z televizních repríz nebo na internetu. Odkazy na všechny díly najdete na adrese www.jezdeckýmagazín.cz. Jezdecký magazín je u konce, ale koně můžete sledovat dál živě na EquiTV. Tady je upoutávka na Jezdecký festival 2015. Jezdecký festival probíhá již od středy 18. března, ale hlavní vrcholy přijdou na řadu až poslední 3 dny. V pátek proběhne finále zimního jezdeckého poháru spřežení. V sobotu dopoledne se těšte na voltiž, po níž bude následovat přehlídka plemenných hřebců. Odpoledne se pak bude skákat a na večer si organizátoři připravili show program plný netradičních ukázek. V neděli dopoledne si přijdou na své příznivci drezury a celý festival vyvrcholí parkourovými soutěžemi. Třešničkou na dortu bude velká cena Czech Equestrian Teamu na výšce překážek 140 cm. Pokud náhodou nebudete moci dorazit do Lysé nad Labem osobně, tak si nalaďte televizi EquiTV, kde po celých 5 dní jezdeckého festivalu běží živé internetové vysílání. Více se dozvíte ze stránek pořadatele na adrese www.jezdeckýfestival.cz. Nezapomeňte také, že příští čtvrtek pro vás budeme mít další díl jezdeckého magazínu, který pro vás natáčíme právě na zmiňovaném festivalu. Takže brzy opět na viděnou. Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Česká jezdecká federace, Farnam, Energis, Equichannel, Jezdci.cz, Kamír a Strom, distributor techniky John Deere.